Zdar, tady Strojda a Bílá tečka. Vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na výsledky evropských voleb. Mám k tomu pár komentářů, takže se na to mrkneme. Jdeme na to. Takže moji věrní diváci vědí, že jsem nedávno před měsícem asi točil video, kde jsem posuzoval kampaně těch stran do evropských voleb. To ještě neexistovala červená čepice v tomto vesmíru. Pak už jsem další video nestihl, že bych jako aktualizoval. Už má docela dost views a dost dislikeů, takže kdyby vás to zajímalo, můžete se mrknout, link je v popisku. I v tom videu, i v tomto videu říkám, že já jsem taky odborník na politiku, takže moje názory jsou strašně zajímavé, takže si na ně počkejte. Zkusím být dneska super stručně, aby to nebylo zase extrémně dlouhý, jako vždycky. Vemu to po jednotlivých stranách a ke každým mám jenom pár poznámek, co mě k tomu zaujalo, nebudu to nějak jako ze široka analyzovat. Na to jsou tady zkušenější politologové, komentátoři a tak, teď to bude plný internet, spíš plný média, chvilku nějakou. Uvidíme, jak dlouho chvilku, jak jsou ty evropské volby populární. Vzhledem té účasti trochu vyšší, to asi nějaký dopad mělo. Takže mám k tomu pár poznámek, vy mi napište do komentářů svůj nějaký náhled na to, jak dopadla vaše oblíbená strana, jak si myslíte, že Evropská unie je plně zbytečná, že jste nebyli volit a tak. Tak jo, jdem na ty jednotlivé strany. Takže jak víme, vyhrálo, ano. A k tomu si říct, že oni prostě vyhráli. Objevují se už taky komentáře, že jako mohli mít víc a ty to porovnávají s minulýma volbama a tak. Ale prostě já bych to nepodceňoval, jo, protože mají těch 6 mandátů nejvíce všech a uvidíme, jak jakoby dopadnou. Já jsem si chvilku říkal, jestli nedopadnou ty současní europoslanci znovu zvolený, jako dopadl Telička, a ještě ten druhý, že se úplně rozkmotřili s ANEM a taky jakoby si najdou svoji vlastní cestu. Ale myslím si, že to takhle nedopadne, protože ANO dokončilo svoji transformaci na levicově populistický hnutí pro důchodce a bývalý voliči ČSSD a už se z toho asi neposune, protože to nejvíc dává. Takový to, že trochu ukazovali, že jsou i pro podnikatele před volbama, to bylo jen takový chvilkový asi jakoby pomatení smyslu a teď už to zase bude zpátky tam, kde, na co jsme zvyklí. Takže s tímhle tím už tam ty lidi kandidovali, takže nemají důvod, asi jsou s tím souvladu, takže nemají důvod jako měnit strany nakonec, takže tam zůstanou. A uvidíme, co budou prosazovat, v jaký frakci skončí, no, ale to už se zbírat nebudu. To by bylo moc dlouhý. ODS. Druhý ve volbách, trochu jsem doufal, že tam budou Piráti, je tam ODSka. Fiala ve svým proslovu po těch volbách zase docela machroval, že jakoby my jsme ta mocenská alternativa politická vůči ANO a že doufám, že naposled gratuluju Babišovi. Ale jakoby fakt říkám si, jestli to je zase tak velký úspěch a jaký to bude mít dopad. Jo, to se spíš uvidí při dalších volbách, jakým ty trendy rostou. A co se týče těch evropských voleb, tak oni zřejmě skončí v té frakci, v které jsou teď, což je jedna z těch nejmenších frakcí v té evropské unii, v tom Evropském parlamentu. Mají sice jakoby toho kandidáta na eurokomisaře, ale to je prostě taky hodně nejasný. Jediný, co mě teda dost silně zaujalo na tom, je úspěch Saši Vondry, Alexandra Vondry, který zažil takový teďka comeback. A mně se to líbí, fandím mu, protože na mě působí sympaticky, sice s jeho názorama nesouhlasím, když jsem teď udělal nějaký rozhovory s ním. Ale působí autenticky, stylizoval se do takového bojovníka proti korektnosti politický. A vypadá, že to jako myslí vážně, mě to nejdřív přišlo jako zase takový jakoby naskočí na nějakou populistickou vlnu. Ale on to jako nepotřeboval v té době, protože nebyl nějak jako v nějakých pozicích. A teďka mu ty lidi prostě ty hlasy dali, takže doufám, že se to v té odece nějak projeví, protože si myslím, že to je dobrá figura, jo. Kauza promo pro to snad je tak nějak zapomenutý, v tom zase úplně namočený, nebyl vzal za to zodpovědnost. Tak se to má dělat, takže s tím může teď vlastně machrovat. Čas ty rány zahojil. Tak, Piráti. Ty jsem volil, důvody, proč se dozvíte fásku, který brzo natočím, bylo to jedna z otázek, tak abych to tady nevyplejtval. Oni chtěli víc, cílili až na nějakých těch jako 20%. Teď jsem byl nějaký jakoby komentář někde na Facebooku, že za to může to, že ty mladí jsou tak jako nedisciplinovaní voliči a že je úplně nepřesvědčili. Svítívám to tam, vlastně. No ale já si myslím, že ten důvod je spíš ve slabším lídrovi a slabším programu, já jsem jim to na Facebooku psal, že prostě Kolaja, ten mě nepřesvědčil ve více rozhovorech, prostě neznal nějaký věci, působil prostě nejistě. Pro mě na mě působil i Hřib tehdy, ale nakonec to jakoby mě přesvědčil, že jako jo, sice byl takový nemastný, neslal nějaký chladný čumák, ale třeba měl nadrcený ty fakta o té Praze a tak, takže to fungovalo, ale ten Kolaja nic moc. Takže já jsem ho ani nezaškrtnul v preferenčních těch hlasech, to jsem dal ty ženský, ty Markétě, nebo jak se jmenuje, Apexovi. No a program byl taky jako vágní, 20 priory, dobře, jakože už to taky, jako ta jejich strategie je taková jakoby vyčpělejší, jo. A jestli na ní budou sázet furt, tak
nemyslím si, že to je jakoby zaručený úspěch a měli by to jakoby upřímně sebe reflektovat nějakým způsobem. Doufám, že splnějí to, co slíbili, to znamená, že chtějí jakoby propojit tu evropskou a českou politiku, jakoby přenášet ty informace nějak transparentně a doufám, že to bude přesahovat nejenom jejich jako Facebooky, který sledují samozřejmě jejich fanoušci, ale že prostě to bude natolik jakoby poutavý, že občas se dostanou i do médií. Ale to je úkoly pro novináře, aby tu Evropskou unii víc propagovali, jo? To jako zaznělo taky v těch předvolebních debatách a souhlasím s tím, když třeba Zdechovský měl vlastně jedno předvolební video, Zdechovský z Lidovců, k němu se dostanu, měl předvolební video, kde vlastně mluvili do kamery nějaký další europoslanci, vždycky tam bylo jméno a jako v jaký jsou radě a tak, komisi, tak tam prostě chválili Zdechovského, jak je jakoby hustej a tak a byly tam záběry jakoby z toho dění v tom Europarlamentu a mi to přišlo super, protože to jsou záběry, které prostě se v těch médiích a ani na tož kampaních se vůbec neobjevujou. A myslím si, že to je přesně ta cesta, jak jakoby tu politiku přiblížit, že to ukázat ten každodenní život. Ano. U Pirátů je otázka, v jaký budou frakci, to trochu navazuje na to ANO, protože Piráti se zařekli, že nebudou ve frakci s ANO a věřím tomu, že to splnějí, protože na to dbají, aby plnili ty své předvolební ty strategie. Takže to se uvidí, jak se to jakoby rozhodí, protože jakoby to hlavní síla u toho ALDE byl teda Macron, že bude nějak šéfovat tu novou jakoby liberální stranu, jenže on ve svý zemi vlastně nevyhrál, vyhrála Le Penová, takže má takovou oslabenější pozici, tak kdo ví, jak to bude nakonec. Jestli zůstane ALDE a jestli tam zůstane ANO, tak Piráti si asi se zaparkují asi někde jinde a dojíve, jaký pak budou mít vliv. No. Ale jako na tu informovanost o té Evropské unii to může z jakýkoliv pozice, takže to je v pohodě. TOP 09 a STAN a Zelený a další. To vypadá to OK, že jako dopadly celkem dobře, chtěli dvouciferný výsledek, ale má to prostě nějaký háčky. Jedna věc je. Kalousek po těch volbách trochu hintoval na Twitteru, že napsal něco ve smyslu, že ta TOP 09 je nějaká jakoby rozhádaná a že neměli vybudit nějaký lidi ke spolupráci, že pak ta spolupráce nebyla prostě, není autentická jako ten hlas potom sjednotit ty proudy do jednoho nějakého proudu. Pak jsem slyšel nějaký komentáře, že se dotýkal toho Štětiny, jak od nich odešel a tak se v médiích fakt trošku porafali s tím s Pospíšilem. Štětina mu vytýkal, že prostě sedí na dvou židlích a že nedává té straně všechno, co by mohl. Tak. Pak ještě naznačil, asi to nevím, že bylo nějaký možná jednání s Teličkou, který pak měl svůj hlas, že by mohl s ním spolupracovat, což taky nedopadlo. A ten Štětina měl půl procenta hlasů, hlas měl přes 2%, takže kdyby byli v té koalici, tak by to zase bylo třeba víc hlasů. Ale celkově jakoby ta integrace na té pravici je podle mě už prostě vyčerpaný téma a mělo by to prostě z té komunikace vypadnout, protože to nikdy nedopadne. Protože ani Piráti, ani ODS, ani KDU ČSL se s nikým spojovat nebudou. Jo, spojují se vlastně jediný právě TOP 09 starostové a pak ty ministrany. A žádný další spojení bych nečekal. Teda by se prostě některé ty strany smerčovaly třeba s ODS. A to se taky asi nestane. Jo? Prostě to podle mě v té české naší politice fungovat nebude. A nemyslím si, že tomu někdo už věří. SPD, tady zrovna, billboard. Hele, Ivan, já nevím, jak se jmenují ty dva, to se tam dostali, jo. Zase, já bych si z nich nedělal srandu a počkal si, už jsem viděl nějaký zase komentáře na Facebooku, že když někdo viděl mluvit toho europoslance za SPD, tak ten asi ani nenajde letiště, to bylo pod tím příspěvkem na Facebooku od té Markety z Pirátů, že už je jako palí do Bruselu, někde fotka z letiště. Hele, já bych si z nich nedělal srandu a počkal si, co jakoby tvoří. Oni budou v té frakci těch jakoby svobodnou Evropu nebo co s Lepenovou Salvinim a tak, která bude mít relativně jako asi nějakou sílu, ale prostě ve vedení nebudou, budou prostě otlačený prostě do pozadí, nikdo s nima nebude tak nějak spolupracovat, takže budou jenom obstruovat z parlamentu a budou asi mít nějaký pozice v nějakých komisích, jo. Ty detaily fungování úplně jako neznám, ale teď se to rýsuje, že vlastně povládne dosavadní ta koalice lidovců, socialistů, pusti k sobě vezmou ty liberály, co jsou ty nejkonstruktivnější pro evropské strany, tak udělají nějakou větší takhle koalici asi. Ale uvidíme, co dokážu, no. Já doufám, že tak nějak to je takové moje přání, že se ty dva tam jakoby strapnějí, že buď to prostě budou úplně marný, že u nich nebude slyšet, občas nějaký trapásek, ale anebo, že se prostě tam ty jejich hrany jako obrousej a že se stanou víc těma jakoby vlastně těma klasickýma europoslancema a vlastně v tu chvíli se to bude takový rozkol něco, jako byl Telička s Babišem a tak, ale uvidíme. Lidovci, já docela faním Zdechovskýmu, i když s výhradama, ale nakonec jsem ten hlas nehodil,
A když vlastně se objevily ty první výsledky, že mají Lidovci dva mandáty, tak jako ve mně hrklo, že se tam nedostal. Ale pak se teda vyjevilo, že vlastně on skončil na prvním místě díky preferenčním hlasům, protože tu kampaň vedlo hodně intenzivně. Tak to vypadalo teda z jeho Instagramu a Facebooku. A vlastně vystrnadil se Šojdrovou Svobodu, který je jako zkušený harcovník. Asi ho trochu škoda, že už byl takový jakoby tam zkušený, ale to prosazoval, měl vlivnou pozici v nějakém tom kontrolním výboru právním. Ale dopadlo to, jak to dopadlo. Podle mě měli víc prodávat v té kampani, jak jsou tam zkušený. Jo? Nevím, jak se to tam moc objevovalo. Jediný to video o tom Stechovskýho jsem chodil. Jo, ale oni jsou součástí té frakce těch Lidovců a můžou si zachovat jakoby ty svoje pozice v těch komisích díky tomu, že jsou součástí nějaký silný frakce. Takže to tam nějak jako tomu chybí, no, nevím. Komunisti, ty postupně odumírají, to je fajn. Já vidím, jakoby, že vidím, že vznikne nějaká prostě nová levicová strana, nebo měla by u nás. Nějaká úplně super autentická, která bude mít teď, jako to je můj recept, jo, pokud na to někdo myslíte, já na to čas nemám, tak prostě by měla vzniknout strana, která prosazuje základní příjem, 30-hodinovou pracovní dobu týdní, alternativní školství, prostě školství hodně, životní prostředí hodně důsledně, prostě ty moderní levicový témata, jo, pro ty městský liberály, dá se říct. Ale, a ta by mohli jít i ty mladí z komunistů klidně, ať jsou klidně jakoby radikální, hodně levicový, protože ten středolevej proud je stejně Babiš a ČSSD asi, kdo víte, jak dopadnou, jo. Myslím si, že by to bylo fajn, takže tam můžou skončit ty komunisti a vykašlat se na tu svoji minulost a prostě prosazovat nějakou politiku budoucnosti, dá se. Tak, a tady jsme u té hraniční čáry, pak už jsou ty, co se tam nedostali, ČSSD, ty skončili pod těma 5%, což je dost velký fail. Hamáček to docela jakoby správně reflektoval, že prostě se ukázalo, že potřebuje pořádný restart a že špatně komunikovali ty témata, které byly prostě takový jakoby vycucili trochu z prstu, asi jim ty lidi to nevěřili. Dobře i komentoval to, že vlastně ty volby byly vlastně, dá se říct o Babišovi, že kdo jakoby věří Babišovi, tak volil ano, a kdo zase nevěří Babišovi, ta druhá půlka, tak volili proti té vládní koalici, takže z toho prostě ČSSD takhle vypadlo. Mně se ani nelíbila ta jejich kampaň, taková jako negativní s tou červenou kartou a že něco není fér, je tam to slovíčko ne, prostě to podle mě je tabu jako v těch kampaních. To tam nepoužívat, ale je to asi jenom no, jeden z detailů toho celkového propadáku a tady to vede zase mě k těm myšlenkám na tu úplně autentickou novou levicovou stranu. Na to ČSSD, tam prostě musí přijít úplně nový lidi, nový líder a tak. To dobře komentoval Tabery, že vlastně z té ČSSD zatím nejsympatičí způsobí třeba ten Petříček, jak pro koho teda. A přitom je to jenom standardní minister zahraničí, který plní svoji agendu, jakoby. Jo, ale to v naší teďka podivné politice je vlastně dost vysoká hodnota, jo, že funguje, dá se říct standardně. No a pak jsou takový ty ostatní, ty drobný, jo. Tam zmíním Hlas, mě překvapilo, nebo jsem zahlídl nějaký titulek, že Telička už pomýšlí na krajské volby, takže to nebylo jen takový jednorázová akce pro evropské volby. Asi si chtěl trochu udělat nějaký základy, má teďka dostané příspěvky od státu, překročil 1%, takže chce kandidovat v krajských volbách. Tak to je zajímavý, je to další strana do těch spousty stran, co tady máme, to asi podle mě není koutu jako způsob, jakoby, který dělat, protože už to pole je zabraný, nevím, no, moc tomu nevěřím. EU troll, nebo takhle, ano, vytrolíme parlament. Ty mají přes 1%, když se ptali se Jirošky v jednom rozhovoru, že co když dostanou přes 1%, že dostanou ty příspěvky od státu nějakých 400 tisíc. Jako co s tím a ona, no to použijeme na naší další činnost. Takže můžeme očekávat nějakou další činnost od této trollující bandy. Mohli by se spojit s tím Danielem Konečným, nebo jak se jmenuje, s tím byl ten rozhovor tehdy na ČTčku, byl jaký luxusní. A tam mě zaujalo to, že ano, mělo strach, že si je lidi spletou podle názvu, že jsou teda ano, vytrolíme Europarlament. Ale já když jsem pak to hledal na těch volebních lístkách, tak oni tam nebyli jako ano, vytrolíme parlament, ale oni měli zkrátku EU troll, takže byli pod E a ano, bylo pod A, takže si to nemohl nikdo splíst jako, no nevím. Vědci ještě chci zmínit, ty věci pro Českou republiku, mě to furt spamovalo na Facebooku a prostě říkal jsem si, co to je, prostě za šílenost. A lidi to rozhejtovali a nejlepší bylo, když tam lidi psali nějaký komentáře, tak jako by ta stránka na ně odpovídala prostě takovým pasivně agresivním stylem, úplně jako takhle se vůbec nekomunikuje s těma jakoby potenciálníma fanouškama a prostě to tam taky lidi jako říkali, jak, jestli tak, já jsem o vás chvíli uvažoval, ale takhle, když komunikujete, tak co to za šílence.
Protože ty nemají ani 1% naštěstí, takže pápa propadl ještě dějina. A pak všichni ty ostatní taky, prostě nazdar. No, to bylo, já nevím, prostě takový rád, nebo tyto další tam vůbec jako kandidujou. Teď ani jako měli trošku zářez někdy v médiích, ale jako to jim ničemu jako nepomůže. Já nevím, to jsou prostě kampaně a takový přístup, který je prostě přístup minulosti a dneska už to je prostě fakt jde. Takže nějaký tři závěreční body z toho celého, co je podle mě zásadnější. Aby jsme nepodceňovali to ANO, jak dopadlo, protože ta opozice taky jako zas toho tolik neukázala. To spojení tam jako nefunguje. A ten Babiš tomu furt dominuje a pokud mu upadá ta síla, tak spíš jako postupně. Tady spíš bylo jen o tom, že ty jeho voliči, chodci a tak prostě do těch evropských voleb tolik volit nechtějí. Druhá věc je, že věřím těm Pirátům, že splnějí to, co slíbili, že tam přinesou nějakou informovanost, transparentnost i mimo ty jejich sociální sítě. Takže pokud se na to nějaký Piráte koukáš, tak si tohle zapamatuj. A třetí věc mě hodně zajímá jakoby z té české politické scény ten vývoj ODS, jo? Protože ten Fiala si fakt věří a jakoby dělají takový jako mediální zářezy, vyhození Klause, ten Saša Ondra jakoby nějakým způsobem zabudoval, takže doufám, že tam jakoby se nějak víc do té ODS zapojí. Ten si myslím, že fakt je jakoby výrazný nějakým způsobem, nejenom teda tou svojí pouškou, taky potekla jiná. Ale jinak, jo? Takže jsem zvědavý, jak dopadnou. Takže jo, to by bylo všechno. Je to i po 20 minut, super. Pokud se vám to líbilo, dejte like, napište mi, jak jsem říkal do komentářů, váš pohled na to, komu jste fandili, koho jste volili, pokud to vy je víte. A už mě tady na mě svítí sluníčko, takže my se uvidíme u dalšího videa, který už mám natočený a je fakt zajímavý. Tak na to se těším taky, až budu editovat. Ale uvidíme, kdo ví kdy. O čem je, to víme, ale kdo ví kdy, to se uvidí. Tak čau. Já to říkám i v tom novém videu, ale řeknu to i tady. Jo. Já jsem sliboval na Facebooku nějaký ten nový typ videa. Nebyl na to často natočit. Jo. To další video, co mám, tak je taky jako takový netradiční. Ale to, co jsem chtěl, je prostě o tom víkendu, jak tam spět děti, já tam nemůžu mluvit na hlas a točit to v koupelně, se mi úplně tohle nechce, takže uvidíme, kdy to vyjde. Tak, čus.